Hledáte reprezentativní prostory pro vaše podnikání přímo na náměstí s výbornou dopravní dostupností a přitom pohodlným parkováním hned u domu? Tak právě pro vás je tato jedinečná nabídka. Vítejte v Rousínově. V městě s významnou nábytkářskou historií, s výbornou dopravní dostupností a přitom na dosah přírody, lesnaté Drahanské vrchoviny. Díky přímému napojení na dálnici D1 vám cesta do Brna zabere kolem 25 minut a cesta do Vyškova jen 10 minut. Veřejnou dopravu zde zajišťují pravidelné autobusové a vlakové linky. Přímo na náměstí v této chvíli vzniká nový bytový dům s celkem 8 jednotkami a komerčním prostorem v přízemí. Jedná se o uzavřený komplex, přístupný jak z náměstí, tak i ze zadní příjezdové cesty. Uvnitř areálu je soukromé parkování řešeno pomocí zakládacího systému. Vaše návštěvy ale stejně tak pohodlně zaparkují na veřejném parkovišti, buď na náměstí, nebo hned za domem. Celý dům je řešený jako nízkoenergetický, za použití moderních technologií a je připravený na instalaci fotovoltaiky. O ohřev vody a vytápění se postará tepelné čerpadlo v kombinaci s geotermálními vrty. Okna jsou kvalitní s izolačními trojskly a v celém domě najdete nadstandardní vybavení od renomovaných výrobců. Ateliér o velikosti 58 metrů čtverečních je orientován s výhledem na náměstí a nachází se ve druhém nadzemním podlaží s výtahem. Dispozičně odpovídá velikosti bytu 2+KK. Do domu i ateliéru vcházíte bezpečnostními dveřmi. Vaše návštěvy však pohodlně obsloužíte pomocí domácího videotelefonu. V letních měsících jistě oceníte elegantní zastínění pomocí venkovních žaluzí. Pro vaši inspiraci, jak byste mohli prostor využít, jsme pro vás připravili vizualizace interiéru. Výhodou pořízení ateliéru je možnost odpočtu DPH. Rousínov má bohatou občanskou vybavenost. Přímo na náměstí najdete mimo jiné restaurace, stylovou kavárnu, potraviny, lékárnu i kadeřnictví. Město a jeho okolí vám nabízí i dostatek možností, jak se odreagovat a načerpat novou energii. Zaujala vás tato exkluzivní nabídka? Zavolejte mi. Ráda vám zodpovím vše potřebné. Zuzana Patáková, Remax Deluxe.